To téma, kvůli kterému jsme se dneska sešli, je pravděpodobně v poslední době hodně žádané. Já se s tím setkávám, že to jako školy chtějí. Tedy, když máme tu školu, tak tam pravděpodobně bude celá řada rodičů, kteří jsou s vámi v harmonii, tedy je nikdy nevidíte. To, že je nikdy nevidíte, není prostě vždycky signálem, jako není to signálem vůbec ničeho, respektive není to signálem, že se o své děti nezajímají, to jsou velmi dalekosáhlé závěry. Oni se pravděpodobně nějak zvlášť jakoby nezajímají o vás, a nebo nepotřebují s vámi vést nějaké složité rozhovory. To je celý, o co se jako nezajímají. To, že nepřijdou, nutně neznamená, že se nezajímají o své děti. Kdyby se nezajímají o své děti, tak byste to asi poznali, by to hlásili v novinách nebo tak nějak. Tady je část rodičů, kteří nechodí vůbec, ale část rodičů chodí prostě jenom v takových těch, řekněme, zaužívaných časech. Máte třídní schůzky, někdo z nich se táto běž, vypraví den a jde tu třídu, zeptá se, do který to dítě chodí doma, pak to zapomene a přichází do té školy, tam si sedne a vyslechne si vás a zase jde domů. Tam se ho mamka ptá, co bylo, on řekne nic a normálně plyne život jako vždycky. Tedy vlastně je i se svým synem zcela souladný, protože toho, když ona se ptá, co bylo, on taky říká nic. Takže je to všechno v pořádku. Potvrdili si, že syn jim nelže a je to. Tohle to jsou taková, to taky od vás slyším někdy. Že vám jako jde o stejnou věc. Vždycky, když to někdo z vás vysloví, má u toho taky ten zapálený výraz v obličeji. Někdy mi povídá o nějakým rodiči, který fakt s váma netáhne za jeden pro vás a pak je rozhořčený a říká, ale vždyť nám jde o stejnou věc a má ten zápal v těch očích. A když ho nechám ještě déle domluvit, tak potom hovoří o blahu dítěte. To je moje hrozně oblíbený téma. Takže máte stejnou věc blaho dítěte. Když to připustím, že vám jde o stejnou věc blaho dítěte, to je tak široký a právně neurčitý pojem, to my nevíme, co to je. Pod blahem dítěte si ty něco představíš, mamka něco představí, ale tahle ta konkrétní, s kterou jste si povídali, si pod tím zcela určitě představuje něco úplně jiného než ty. Tedy vám nejde o žádný blaho společný, prosím tě. S celou řadou těch lidí vůbec žádné společné cíle nemáte. Vůbec žádné, ani jediné. Jo? Tedy o tahání za provazy nemůže být vůbec řeč. Za provazy taháte s těma, co nechodějí. To taháte za provazy pěkně od rána do večera. Ale s tím zbytkem nikam netaháte. A o stejnou věc vám taky nejde. A tady ani nejde o to, aby vám o stejnou věc šlo. Z toho nemusíte být smutný a nemusíte se rozplakat, že vám nejde o stejnou věc. Prostě oni mají nějaký dítě, no je to jejich dítě, tak co mají dělat, tak to živějí, starají se o to, než to vyletí z hnízda. Některý u toho ani neprožívají žádný dramata. Prostě berou to rodičovství jako, že no tak se to rozmnoží, králík se množí, pták se množí a člověk se taky množí. Nespatřují v tom nic, o čem je potřeba dlouze bloumat. Jo? Současně i porozuměli tomu, že my všichni ostatní jsme se nenarodili jako jejich obsluha. Jo, tedy, jakože oni mají celou škálu potřeb a my jsme se všichni ostatní nenarodili proto, aby jsme jejich potřeby furt naplňovali. Jo? Celá řada to chápe lidí, celá řada rodičů to tak má, prostě mají dítě, pošlou ho do školy, poněvadž oni taky chodili do školy, není na tom nic složitýho a hlavně si to nezvošklivujou. Jo, dobrý. Ale celá řada ne. A ta celá řada ne, ve skutečnosti celá řada z těch, co ne, se taky pokouší vám věřit. Stejně tak, jako vy jim, pokoušíte se si vzájemně věřit, ale na základě čehosi různého to prostě nejde. Vy nevěříte jim, oni nevěří vám a jakmile není důvěra, nemůžete uzavírat žádné vztahy. Je to tedy rodič, který z hlediska hromadného vzdělávání je velmi časově náročný, protože tam chodí a neustále jaksi jakoby akcentuje zájem toho jednoho svého dítěte před tím zájmem celku. Učitel, který učí v hromadném vzdělávání, vždycky musí zvažovat zájem celku a zájem jednotlivce. S tím si nemůžeš, to je úplně jedno, co si kde přečteš a jedno, co kde zkoušíš. Prostě jakmile učíte v hromadném vzdělávání, musíte pracovat s dynamikou té skupiny. A jakmile pracujete s dynamikou té skupiny, musíte pracovat s tím, jak tam toho ádu do té skupiny zakomponujete, protože tam prostě není sám. A to i vy, kdybyste se strhali v upřednostňování jeho potřeb, jaký chtějí, ty ostatní děti to tak neuvidí. Tedy začnou ádu lovit. A protože jich je hodně a začne jich ho lovit hodně, ty už si nezaučíš, respektive jo, něco učit budete, ale určitě něco jiného, než jste původně se domnívali. A nejsem si jistá, že proto naleznete oporu v švp. Ty telefonní hovory se často odehrávají na téma, co bylo za úkol. Jo?
Už to samo o sobě, prostě proč volá tobě? To dítě nemá spolužáky, nebo ona nemá jiný, tam nejsou matky, co volá tobě furt, jo? Takže to je jedna věc. Druhá je, že ty telefonní hovory používá ten rodič k tomu, aby vám sdělil několik nepěkných charakteristik, které na vás spozoroval. Že by vám dlouze telefonoval, jak si vás váží, miluje vás, nikoho lepšího nepotkal a je to opravdu skvělý a už se těší, až zas vás uvidí. No taky by vám to bylo asi podezřelý. Jo. Tedy si nastavte si ten čas, kdy prostě, jestli nespatřujete žádný zvláštní důvod pro to, abyste rozdávali telefonní čísla těm rodičům těch žáků, tak jim je prostě nerozdávejte. Telefonní čísla do školy jsou jasná, v pracovní době to tam vždycky někdo zvedne, prostě tak. Jestliže na sobě cítíte, že z nějakého důvodu strašně nutně potřebujete rozdávat své telefonní číslo, to je jedno z jakého důvodu, to je tvoje věc, tak si potřebujete jako určit ten čas, kdy ne, kdy to nezvedáte. Respektive, kdy nezvedáte telefony od nikoho, když nevíte, kdo to je, případně víte moc dobře, kdo to je. Tak. Ten čas je, není takovej, abyste si ho určili na svoji libovůli. Ten čas byste si měli určit takovej, který je, zase je jakási normální hodina. Jo? Jako třeba, já nevím, po pátý nic, po šestý nic, to už je jedno. A v sobotu, v neděli vůbec nic. Jakmile zvednete, vidíte ten telefon a je tam číslo, který neznáte, jo? Co tě ponouká to zvednout? Myslíš, že ti volá Hillary Clintonová, že dělá povolební party a jakože se bez tebe neobejde, jo? Nebo že prostě volají třeba s jaderný elektrárny Dukovany, máme tady takový těžký problém, člověče, potřebovali jsme ho vyřešit, vzpomněli jsme si na tebe, víš ty, jakoby seš tamhle zezrš tohle a říkali jsme si, jo, to seš ty, jo? Nebo co myslíš, že zmeškáš, jako, jo? Ten, protože takový, víš ty lidi, máma, táta, dědek, bába, to tam máš, jo, manžel, to máš zablokovaný, to je jasný, jo, a takhle prostě. A to víš, kdo je. A jakmile nevíš, kdo to je, je to nekázeň, že to zvedneš. Nekázeň pro komunikaci v to úřední. Když, jo, ještě proč tomu říkám úřední komunikace? Já tomu jako rozumím, že byste tomu chtěli říkat rozhovor s rodiči. Ale vy jste úřední osoba a hovoříte s rodičem ne proto, že to je mazena a povídáte si, kam spolu půjdete v sobotu. Povídáte si stran toho dítěte, tedy to, co realizujete, je úřední rozhovor. To jsou všechno úřední věci a ten člověk s vámi úředně mluví, je pořád v tom vztahu. On s váma tak komunikuje v tom asymetrickém právním vztahu. To si jako nepovídáte. A ani v ten moment, kdy vám jako píše nebo volá a říká, chtěla bych se zeptat, co Kristýnka, jaký to jde? Tak ta odpověď to není jako, když si povídáte na pískovišti, jak to jde Kristýnce, skvěle, a co vaší mařence, taky skvěle. A jsem ráda, že si tady o tom budeme půl hodiny vyprávět, jo? To není tenhle ten typ rozhovoru. Ten člověk se vás prostě ptá v úřední věci a je nutné na to ani vteřinu nezapomenout. Ta výchovná komise je standardní zaužívaný školský nástroj, nicméně, samotný ten název komise je trochu problematický, protože když je někde nějaká komise, měla by být založena právním předpisem. Ve skutečnosti výchovná komise má spíš obecnou oporu ve školském zákonu. Tedy je to nějaký poradní orgán ředitele školy. Jo? Je to prostě, ředitel školy si může zakládat poradních orgánů, co mu jenom hrdlo ráčí, ten jich tam může mít kolik chce. Jediný poradní orgán, který mít musí, je pedagogická rada. Ale výchovná komise je poradním orgánem ředitele školy, tedy pro vás základní právní věci. Výchovná komise o ničem nerozhoduje. Je to jako pedagogická rada. Výchovná komise projednává. Jo? Tedy na výchovné komisi jsme projednali. Výchovnou komisí projednáme. Jakmile děláte jakýkoliv sdělení k rodiči, neříkejte mu, že výchovná komise nebo pedagogická rada něco odhlasovali. To nikoho nezajímá. Rozhoduje ředitel školy. Jestliže se jedná o kázeňská opatření, může samozřejmě rozhodovat třídní učitel nebo učitel odborného výcviku, ten, který je příslušný tomu opatření. Ale výchovná komise o ničem nerozhoduje. Jo? Myslet na to. Je to poradní orgán. Je to prostě způsob projednávání. A nebo jestliže chcete, aby cílem byla změna, tedy aby oni udělali něco jinak, než dělají doteď, tak musíte zaprvé počítat s tím, jestli ten člověk vůbec má nástroje, kterýma vy nedisponujete. Některý rodič má nástroje, kterýma vy nedisponujete, ale v průběhu toho věku toho dítěte se ty nástroje vytrácejí. Tedy rodič dítěte na prvním stupni skutečně disponuje škálou nástrojů, jak může ovlivnit chování a jednání toho svého dítěte. Od druhého stupně nahoru on ty nástroje ztrácí, on je prostě nemá. Jestliže máte co dočinění s mámou 14-15 letýho kluka, kterýho je dost, který neví, kam se vrazit, a současně víte, že ta máma je sama,
na co si ji zveš? Co si myslíš, že ona jakoby má za nástroje? Kdyby nástroje měla, tak už je použila. Ona je nemá, ty je taky nemáš. Tedy z toho vznikne můj nejoblíbenější plodný rozhovor na téma. Dvě si vyprávějí, jak jim to nejde. Jo? A vkládají do toho, a zkoušela jsem tohle, to nefunguje, ta říká, já jsem to taky zkoušela, to taky... Kvůli tomu se opravdu potřebujete sejít, jo? Skutečně to tam musíte 20 minut projednávat ve škole, téma, jak ty nevíš a ona neví. Klíčová otázka je, že ty jako učitel, ať budeš učit v jakýkoliv škole, podezírám tě z toho a dokonce, abych pravdu řekla, i doufám, že ty děti, když je vychováváš, tak je vychováváš ve stylu, kdy ta otázka je položená, co uděláš, Kájo, pro skupinu, co uděláš pro svět, aby byl lepší, co uděláš pro všechny, co pro ně uděláš. Zatímco Kája může být vychováván svými rodiči v hodnotovém systému, co uděláte pro našeho Káju, co pro našeho Káju udělají ty ostatní děti v té třídě, co pro našeho Káju udělá celý svět. I tramvaje přehodějí jízdní řád kvůli našemu Kájovi. A jakmile tam máte tenhle ten velký hodnotový střet, je to prostě problém jako prase. Protože ty sleduješ úplně jiný cíl než ten rodič. Protože když tam máte extrémistu v té škole a jste ředitel té školy, tak se ho pokoušíte vytěsnit z té první třídy. Jo? Když to jenom trochu jde, tak ho nenecháš učit první třídu, když je to opravdu jakoby špatný s ním. Jo? Tak ho tam nedáváš, protože je ti jasný, že je to prostě nárazníková zóna mizérie. Jo? Takže tam zpravidla máš ty, který jsou prostě proto nejvíc, jako jistě, že by si dovedl představit i lepší, nejsou, ale nejsou, viď, vůbec. Ani na trhu ne, ani v jiných školách nejsou, že by si někde šel ukrást. Není, není. Kde je, nevím, asi v Německu, jo? Ale tady ne. Tak. Takže tam dáš to nejlepší, co máš, prostě jinak to nemůžeš udělat. Dáš tam to nejlepší. A teď ten rodič, víš, jako snaží. Já bych chtěla, aby naše Kristýnka byla uboženy. A všechny tyhle ty děti, co my spolu mluvíme, tak my taky chceme uboženy z nějakého důvodu prostě. Dopředu už se to snaží ovlivňovat. Proč? Protože to potřebuje mít pod kontrolou. Žádný zvláštní důvod k tomu není. Jestliže Božena není opravdu vyhlášená jako bzm bzm, nebo ta některá, tak v zásadě je to, prosím tě, jedno z tvýho úhlu pohledu. Stejně to neovlivníš, je to jedno. A ty schopnosti, aby si posoudil, jestli ten učitel kvalitní je nebo není, nemáš. Prostě nemáš dost informací. Není to tvůj obor. Nerozumíš tomu, prostě to nerozpoznáš. A jestli jsi učitel druhého stupně, víš, o vyučování dětí v první třídě kulový prostě. To je úplně jiný příběh. Prostě nevíš o tom nic. A víš, jako, že vlastně neexistuje jako to, že se bojíš, jasně. To, že chceš, aby tvoje dítě přišlo do kontaktu v první třídě s učitelem, u kterého je ti jasný, že ovlivní celý jeho pohled na celou školu, že chceš, aby byl co nejlepší, jasně, to je všechno srozumitelný. Ale pod kontrolou to mít nemůžeš, nejde to. Jestliže jste učitel, který se z nějakého důvodu strašně nutně potřebuje scházet s těmi rodiči, tak jako mimo, jo, sobotu, v neděli, na bowlingu nebo něco takového, s tím opatrně. Jste prostě veřejný zaměstnanec, který, i když nejste veřejným zaměstnancem, jedete v režimu veřejné služby. Vy prostě, tento luxus je vám zapovězen. Jestliže jste prostě z obce, kde ty lidi jsou vaši bývalí spolužáci nebo něco takového, ono vás to nemine, jo? Protože celá řada těch rodičů můžou být i vaši kamarádi, ale je úplně vaší až jako stavovskou povinností, jakmile dojde řeč na učení a děti, musíte pryč. Nesmíte se toho vůbec účastnit, těch rozhovorů. Je to extrémně nebezpečné, protože celá řada těch manipulátorů to setkání s vámi, jo, prostě promění v rodičovskou schůzi, na kterou vy jste vůbec nebyli připraveni. Na to, abyste odpoledne večer chodili s rodičem a hrát bowling, na to proto není vůbec žádný důvod. Není to stejné, jako když pořádáte některé ty aktivity rodiče, děti a vy, jo, to je jiný příběh. Prostě jedou tam děti, jedou jejich rodiče a jste tam vy, to je jiná kapitola. A naopak tenhle příběh velmi často vám pomáhá v tom, abyste se v tom komunikačním pásmu jakoby přibližovali. Protože je to přesně ta situace, kdy ten rodič vás vidí v civilu a říká si, on to není ani tak učitelka, jo? A vy taky si říkáte, jo? A i u těch dětí to tak máte, že jo, tady v tomhletom situaci je použitelný, tady v té školní ne, ale vždycky, když je ta školní situace, vy si vzpomenete, že tam v té použitelné byl a je to taková polehčující okolnost, jo? Tady to nedá, ale minule to docela vyřešil dobře, tak v pohodě, jo? A právě, že tam dochází často ke konfliktu tohoto typu, že ten elementarista říká tomu rodiči, my tady máme řád a já jsem ten, který ho do toho řádu uvede, já jsem dveřník. A rodič říká, ne, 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 to já nechci a říká to oprávněně, proč? Protože to, co děláte, je ideová diverze.
A oprávněná ideová diverze. Proč? Protože to dítě vychováváte do světa tak, jak ho chcete vidět vy. Do světa, v kterém vy chcete být. Do světa, který vy považujete za svět, který je dobrý a správný. A rodič svý dítě vychovává do světa tak, jak ho chce vidět on. Tak, jak je dobrý a správný. To se ale bude muset stát učitelem. To je vaše největší moc. Protože kdo má děti, ten má moc. A vy je máte v ruce. Jo? A ten rodič na začátku vzdělávání to dobře cítí. Akorát celá řada z nich to neprožívá nějak úzkostně. Jo? Snadno se s tím vypořádali, tak to nějak chodí, veď, a dobrý. Ale některý bojujou, již urputně bojujou. No. A s tím se nedohodnete nikdy. To je typ rodiče, s kterým se nemůžete dohodnout nikdy, protože nezdílíte pohled na svět. A učitel, který v zásadě jako nevede ty děti v tom smyslu, jakože se ptá, tedy skončím tou otázkou, kterou jsem začala, že vlastně to vede to dítě k tomu, aby se ptalo, co můžu udělat pro svět, aby byl lepší, co můžu udělat pro ty, co jsme tady proto, aby se nám tady líp sedělo, pro ty děti, s kterými jsem tady, aby se nám líp dělalo tohle. Učitel, který je nevede k téhle otázce, je učitel, který by měl dělat něco jiného. Ale každý máme na světě svůj úkol, každý máme svoje místo a každý máme něco v tom řádu, něco je naše, něco jsme si vybrali, ale na něco se nás nikdo neptal. A to je podstata hromadného vzdělávání.